Krásný den, přátelé jihočeských víkendů. Dnes jsme v Českém Krumlově a stoupáme do kopce. Zajímá nás poutní areál na Křížové hoře, kde nás bude čekat jeho správce, shodou okolností můj otec Dalibor Uhlíř starší. Takže moc se těšíme. Na Křížovou horu se dá dostat mnoha cestami. My jsme si vybrali tu tradiční z města po křížové cestě kolem kapliček. Ale dá se jít i z druhé strany, od Tavírny, anebo z Horní brány od Rybníka. A dá se tady taky udělat spousta zajímavých okruhů a výletů. Ahoj. Tak vítám jihočeské víkendy v poutním areále na Křížové hoře nad Českým Krumlovem. Pojďte dál, je tady krásně. Děkujeme. Poutní areál na Křížové hoře nad Českým Krumlovem je krásné místo pro každého. Duchovní, historické, kulturní, turistické i přírodní. 20. září 2022 to bude přesně 6 let, kdy se správci poutního areálu na Křížové hoře stali paní Petrovičová a pan Uhlíř. Jedná se o typický barokní poutní areál, které se stavěly po Evropě na přelomu 17. a 18. století. Srdcem areálu je 8boká kaple, postavená v roce 1710, obklopená zelení a 8bokým ambitem s arkádami. Kaple a celý areál byly postaveny z podnětů měšťanů Krumlova ve shodě s tehdy vládnoucím Janem Kristiánem I. Pro něhož byla Křížová hora magickým místem. V ambitu poutního areálu je spousta zajímavých výstav. Třeba o sbírce na zvon nebo o poutnících, ale taky je možno zapálit tady svíčku. V roce 1942 byl na Křížové hoře rekvírován zvon. Na základě veřejné sbírky, kterou iniciovali správci poutního areálu, byl nový zvon instalován v roce 2019. Kaple uprostřed poutního areálu má úžasnou akustiku. Je to nejenom místo duchovní, ale probíhá tady i spousta koncertů a zajímavých věcí. V ambitu a v celém areálu je krásná energie, dá se tady posedět, odpočinout, meditovat. Říká se, že nejhezčí výhled na Český Krumlov a Kleť je z Křížové hory. Tak to přijďte posoudit sami.
Další díl Jihočeských víkendů je za námi. Tentokrát poutní areál na Křížové hoře nad Českým Krumlovem. Nádherné duchovní místo, určitě stojí za návštěvu. A teď zpátky dolů z kopce do Českého Krumlova. Takže nesejte doma a vyražte na další Jihočeský víkend. Mějte se krásně.